Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se podíváme na to, jak v ConfUI vytvořit základní workflow pro image to image. To znamená, budeme se nějakým způsobem snažit, jak s pomocí textu, tak s pomocí obrázku ovlivnit, co vytvoří Stable Diffusion model. ConfUI, jak už nejspíš tušíte, je takové velmi známé GUI po Automatic 111 pro běh Stable Diffusion modelů, které se často využívají právě pro generování obrázku. Ale pojďme na to. Takže dnes se budeme snažit vytvořit něco takového. Na ConfUI jsou velmi pěkné příklady. A když vlastně vezmete ten obrázek a přetáhnete ho do ConfUI, tak se to okamžitě objeví. Ale my to zkusíme udělat manuálně, ať zjistíme, jestli to zvládneme a hlavně se tím víc naučíme. Takže vždycky, když začínáme, tak musíme načíst checkpoint. To znamená, musíme načíst vrstvy neuronové sítě. Takže my si takhle načteme checkpoint, potom potřebujeme takzvané clip text encodery. Jeden je pro negativní prompt, druhý je pro pozitivní. Samozřejmě, když si dáme title, tak si můžeme přejmenovat na pozitiv a tento si můžeme přejmenovat na negativ. Do negativního promptu si můžeme skopírovat něco obecného, ať to máme jednodušší. A do pozitivního promptu přepíšeme, co máme tady. Photograph of Victorian woman with wings. Photograph of Victorian woman with wings. Sky cloud. Sky cloud. Medium grass. Tak pojďme se podívat. Je to tak. Tak pokud máme toto vytvořené, tak potřebujeme sampler, který nám vlastně bude z těch obrázků, na kterých se ten model natrénoval, brát a snažit se na základě toho, jak ho vedeme promptem a potom obrázkem, to vytvořit. Takže clip model musíme dát tady do převodu textu, přesuneme si je takto, tady máme latent image, ale tam my budeme dávat ten náš image. Ještě než se k tomu dostaneme, tak si uděláme tady nové decode, to znamená z latentního spaceu to půjdou samply a následně tady si dáme preview image. A přetáhneme si tam obrázek, můžeme si ho dát tady. Tak a teďka potřebujeme nějakým způsobem načíst ten obrázek, který nám bude ovlivňovat sampler. Takže jak to provést? Tak tady ještě si správně nastavíme sampler, takže DPMM 2, takže tady si zvolíme úplně to stejné. DPMM 2, 2 miliony, dobře, takže takto. Teď to necháme stejné. A teď my potřebujeme vlastně načíst obrázek, takže my si tady uděláme load image. A teď si tam dáme tady náš example, takže jsme si načetli takhle obrázek a máme ho tady. Nicméně tento obrázek nemůžeme hned poslat do latentního prostoru. My potřebujeme encode. To znamená, že vlastně tam pošleme obrázek. Musíme samozřejmě dodat model. No a potom, jakmile to máme, tak ho můžeme poslat do latentního prostoru. Teď, když toto všechno máme udělané,
tak nám nezbývá nic jiného, než to vyzkoušet a podívat se, co nám to vytvoří. A vidíme, že díky tomu, že ten obrázek to tady vede, takže nám to generuje docela zajímavé verze. Teď vidíme, že to je rozdělené podobně, tak jak je to tam. Teď vidíme, že se používal jiný checkpoint, nemyslím si, že ho máme stažený, ale to vůbec nevadí. Takže tak, takže takovýmto způsobem můžeme ovlivnit generaci skrze obrázek. Můžeme si samozřejmě zkusit nastavit větší počet kroků. Uvidíme, jestli to bude o něco lepší či nikoli. Podstata myšlenky je v tom, že nám vlastně následuje ta difuze nebo ten sampling nám následuje to, co jsme nakreslili ty na obrázku. Takže vidíme, že vlastně šaty jsou stejné barvy, že křídla jsou dožlutá, že tady máme modré nebe a mraky a že tady máme takhle trávu. Takže kromě toho, že vlastně se snažíme skrze pozitivní, negativní prompt vést ten model, jak to má vypadat, tak jsme schopni mu předložit i obrázek a ten obrázek vlastně do toho vstupuje a ovlivňuje nám, jak bude vypadat výsledek. A říká se tomu image to image workflow. Takže teď už známe text to image, který jsme probrali minule a teď jsme se naučili image to image. A samozřejmě s tím výstupem si potom můžete dělat, co chcete, takže ho klidně můžete poslat do jiného modelu a dále ho upravovat. Speciálně v případě SDXL modelů máme vlastně base model a potom máme refiner model a refiner model se používá k tomu, aby vlastně více prokreslil ten obrázek. Takže my si dáme třeba 20 kroků tady a potom, když zopakujeme celý tady ten workflow a vlastně z toho sampleru ho pošleme do dalšího sampleru, který používá ten refiner, tak tam třeba dáme jenom 10 kroků a on nám jakoby vezme ten obrázek a prokreslí nám ho lépe. A není to nic jiného než image to image, protože my vlastně nejdříve vygenerujeme nějaký obrázek a potom ten obrázek, jako tady, použijeme na vstup do latent image toho sampleru. To znamená, my bychom víceméně skopírovali celé to flow i checkpoint loader a načetli bychom SDXL refiner a vlastně přegenerovali to. A samozřejmě v každém kroku si můžeme dát preview image, tak aby jsme viděli, co se děje. Takže tak, doufám, že jsem vás inspiroval k budoucím hrátkám s SDXL modelem a budu se na vás těšit zase příště. Tak se mějte, jak nejlépe můžete a zatím...